obrázky, které jste namalovali na text toho dnešního evangelia. Aneško, ukaž tady na kameru, co jsi namalovala. Co pak tam vidíme? Ježíše. Ano, tak tady máme krásně vidět ďábla a Ježíše. Co jste malovali další, Patriku? Jsem namaloval Ježíše, ďábla, lva a ještě anděla. Výborně, tak tady máme lva, ano, protože, jak jsme slyšeli v evangeliu, Pán Ježíš přebýval na poušti také s divokými zvířaty a andělé mu sloužili. Ano, další obrázek máme. Já jsem namalovala srdce Ježíše a anděla. Tak to je naprosto přesné a naprosto správné. Takže děti, já vám děkuju za vaše obrázky a pojďte si říct ještě něco k evangeliu s námi dospělými. Vždycky, když se čte tento úryvek evangelia, jak je náš Pán Ježíš pokoušen na poušti tím zlým, tak vidíme, jak je k tomu zlému ďáblu, satanovi nekompromisní. On se s ním nebaví, on s ním nediskutuje, ale přímo ho odráží argumenty, výroky z Písma svatého. Napadá mě podobný úryvek, který máme hned tedy také v první knize Mojžíšově, kdy přichází ďábel v podobě hada a svádí naše prarodiče, Adama a Evu. A vidíme, že Eva se dává s ďáblem do řeči, vede s ním dialog. Ona si s ním povídá, přemýšlí o jeho návrzích, které jsou tak chytře, inteligentně kladeny, že ona nakonec jeho návrhům podlehne. Vidí ovoce lákavé na pohled a okusí ona i Adam. Takže tady došlo k veliké chybě, že Eva se vůbec s ďáblem baví, o jeho návrzích přemýšlí a Adam k tomu neříká vůbec nic, jenom tam stojí, kouká, místo, aby řekl, tohle poslouchat nebudeme, jdeme pryč, jdeme domů, anebo aby toho hada přímo zašlápl. Čili s tím zlým se nedá diskutovat. Pán Ježíš nám jde příkladem jednak tím postem, kterým se připravuje na své veřejné působení, na to, že bude hlásat evangelium po celé té svaté zemi, a ukazuje také nám, jak tedy máme se k tomu zlému chovat, když nám přichází se svými návrhy, když nás chce svést na cestu nepravosti, na cestu špatnosti. Takové jednoduché pravidlo duchovního života, kdo uteče, vyhraje. Se zlým se diskutovat nedá. Vyznejme svoji víru. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil Otce přede všemi věky, Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřižován. Zadnu Poncia Piláta, byl umučen a pohřben. Třetího dne stal z mrtvých podle písma. Vstoupil do nebe, sedí po pravici Otce a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím v Ducha Svatého, Pána a dárce života,
který z Otce i Syna vychází. S Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován a mluvil ústy proroků. Věřím v jednu svatou, všeobecnou apoštolskou církev. Vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů. Očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Drazí, v úsilí o obnovení našeho života se obraťme k našemu Otci, který neváhal a poslal k naší záchraně svého Syna Ježíše Krista. Bože náš Otče, dej věřícím své církve vytrvalost na cestě obrácení. Christe exaudi nos. Dej všem, kteří své životy zasvětili tobě, vytrvalost povolání, Christe exaudi nos. Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Dej, ať ti, kteří jsou pronásledováni pro svou víru, dokážou svá utrpení spojit s utrpením Kristovým. Christe exaudi nos. Dej všem, kteří jsou postiženi na těle nebo na duši, svou ochranu a pomoc a pošli jim dobré přátele. Christe exaudi nos. A za všechny naše nemocné a trpící, za nemocného patera Michala, za nemocnou Ladu, za těžce nemocnou maminku Dobromilu Rybníčkovou, Christe exaudi nos. Také se dnes přimlouváme za Adélu Ptáčkovou a celou rodinu. Christe exaudi nos. A zvláště dnes prosíme za Františku Děpoldovou a za všechny blízké, živé i zemřelé, za které obětuji tuto mši svatou. Christe exaudi nos. Bože, dobrý Otče, k tobě voláme my, tvé děti. Prosíme, vyslyš nás a uděl požehnání pro tyto dny pokání a kajícnosti, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen.
štědrosti jsme přijali chléb, který ti přinášíme. Je to plod země a plod lidské práce a stane se nám chlebem věčného života. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme. Je to plod révy a plod lidské práce a stane se nám nápojem duchovním. Požehnaný jsi, Bože, na věky. S duší pokornou a se srdcem zkoušením, prosím, Bože, my jsme nás přijali, než se to stanovují k rastě zmi. Má modlitba k tobě, dobrý Bože. Zaplať mámo, kluci, děkuju pěkně. Modlete se, bratři a sestry, aby Bůh přijal oběť své církve. Na začátku posvátné doby postní tě, Bože, prosíme, přijmi tyto dary a pomoz nám svou milostí, abychom ti patřili i my sami s celým svým životem, skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on přemohl našeho starého nepřítele a naučil nás bojovat se zlem. 40denním postem začal svůj zápas, zvítězil nad pokušitelem a ukázal nám, jak máme konat pravé pokání, abychom s ním mohli slavit velikonoční vítězství a měli účast na jeho vzkříšení a na životě věčném. A proto tě chválíme, a s anděli a všemi svatými zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý, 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 Pán Bůh zástup, nebe i země jsou plní tvé slávy, hosanna na výsostech. Požehnaný je
Proto skrze Ježíše Krista, tvého syna a našeho pána, pokorně žádáme a prosíme, dobrotivý Otče, přijmi a požehnej tyto dary, tuto oběť svatou a nekrvavou. V jednotě s tvým služebníkem, naším papežem Františkem, s naším biskupem Dominikem, biskupy Karlem, Václavem a se všemi, kterým je svěřena pravá, obecná, apoštolská víra, obětujeme tyto dary především za tvou církev, svatou a obecnou. Po celém světě ji naplňuj pokojem, chraň, sjednocuj a veď. Pamatuj, Bože, na své služebníky a služebnice, které ti dnes připomínáme, zvláště všechny naše nemocné.